Dobrý den, krásné odpoledne. Vítám všechny účastníky. Četla jsem v diskuzi, že jste vlastně ze všech koutů republiky a ráda bych vás přivítala ještě jednou u prvního webináře letošního školního roku. Připravili jsme pro vás sérii vzdělávacích webinářů a konkrétně jsou to lidé, odborníci z projektu SIPO a Národního pedagogického institutu České republiky. Ráda bych přivítala lektorku, která uvede ten úplně první a aktuálně říjnový webinář na téma cirkulární ekonomika. Lektorkou je Dagmar Milarová-Prášková. Dobrý den, krásné odpoledne i vám. Dobrý den, krásný podvečer. Vy působíte na Institutu cirkulární ekonomiky, ten vznikl v roce 2015. Mohla byste stručně představit jeho vizi, hlavní cíle? Tak když naše ředitelka Soňa Jonášová se vracela vlastně ze svých studií v Holandsku, tak zjistila, jak moc tam jsou už jakoby pokročilí v tomto tématu a jak moc my tady ještě vlastně spíš, nechci říct, že jsme, no, máme takovou jisté, nebo měli jsme velké mezery, proto se rozhodla, že založí institut, aby se v České republice dostalo vůbec to téma nebo ten koncept cirkulární ekonomiky do povědomí. Teď si myslíme, že po těch 6 letech už všichni zhruba i v mediálním prostoru nějakým způsobem ten termín zaznamenali, nicméně samozřejmě potřebujeme ještě prohloubit znalosti, tak to si myslím, že teďka je spíš jako náš další cíl prohloubit znalosti o konceptu cirkulární ekonomiky. Téma je to určitě v praxi samozřejmě. Ano, ano, téma je to velmi záslužné a nejen tím dnešním webinářem ho vlastně uvádíme do školského prostředí. Když byste měla školám, které s cirkulární ekonomikou chtějí začít anebo aktivity více rozvíjet, něco doporučit, co by to bylo, kam se mohou obrátit? Záleží samozřejmě asi, jaké typy škol. My třeba pro základní školy máme přímo program Strážce planety. Je to pro základní a mateřské školy, pro první stupeň základních škol. Pro střední školy máme připravený program, který ještě jsme nespustili, protože jsme ho připravili v době pandemie. Pro vysoké školy děláme přednášky, ale vlastně jsme si řekli, že se spíš zaměříme, protože nás je v institutu málo, jsme relativně malá organizace, že se zaměříme na školení těch, kteří školí dále, ten koncept Training the Trainers. Takže chceme samozřejmě se zaměřit na ty lidi, kteří mají tak možnosti to téma multiplikovat dál. A když byste měla vypíchnout možná velmi stručně hlavní poselství toho dnešního webináře pro posluchače, co by to bylo? Opravdu 1-2 věty. Že je potřeba změnit naše myšlení a změnit naši spotřebu a přemýšlet úplně jinak, protože nám ty přírodní zdroje docházejí. Nejen na školách, ale všeobecně. Já vás poprosím o nasdílení prezentace a již teď za Národní pedagogický institut České republiky i projekt SIPO přeju, aby se vám dařilo, aby o vás ve veřejném prostoru bylo vědět stále více, aby se váš tým rozrostl a našim webinářům, aby potom se líbili a abychom se viděli s posluchači průběžně celém školním roce. Děkuju a předávám slovo. Krásné odpoledne. Co nás tedy čeká, já vám takhle nazdílím jenom strukturu přednášky, ten cíl přednášky jsme si v podstatě řekli, já vám chci představit téma cirkulární ekonomiky, jednak obecně a pak bychom se zaměřili na udržitelnou spotřebu a příklad potravin především ve školách, jak můžeme aplikovat principy cirkularity ve škole. Ještě vám mezi tím, nebo hned na začátku, představím vlastně současnou situaci, proč se vůbec o té cirkulární ekonomice bavíme, protože tady máme nějaké současné problémy a výzvy, na které je třeba reagovat a my jako řešení právě chápeme ten koncept cirkulární ekonomiky. Pak tedy se zaměříme na potraviny a pak bude diskuze na konci. Ta přednáška je celkem hodně nabitá informacemi, je zhruba na hodinku, možná lehce přetáhneme i s debatou. Já se pokusím být jasná a stručná, nicméně, jak říkám, témat a informací je tam hodně. Takže pokud byste měli nějaké dotazy, prosím, zapište si je a já se jim pak budu věnovat na konci v chatu. Jenom abyste měli úplně krátkou představu nebo jasnější představu o tom, o čem se bavíme, když mluvíme o udržitelnosti, tak se samozřejmě bavíme o udržitelném rozvoji celé naší planety, protože nežijeme ani na nějakém opuštěném ostrově, dovážíme, my jsme hodně exportní, importní země, my hodně exportujeme, ale hodně importujeme například právě potraviny, exotické plody. Proto se o tom bavíme a jak se někdy říká, že jedno mávnutí křídly motýla způsobí zemětřesení na druhé straně konce, nebo na druhém konci světa, tak
přesně toto se dá vlastně napasovat i na to téma té naší spotřeby, obzvláště v potravinách. Máme na světě dnes 690 milionů hladovějících a 2 miliardy lidí obézních, tak vidíte tady ten paradox, tu nevyváženou nerovnováhu v tom potravinovém systému. Zároveň 1 miliarda lidí nemá přístup k pitné vodě, každý desátý člověk nemá přístup k elektřině a každý desátý žije v extrémní chudobě a polovina z těchto chudých jsou děti. Samozřejmě děti, které pokud nemají dostatečný přístup k potravinám, ke vzdělání a podobně, mají mnohem horší startovací podmínky. Projeví se to i pak na ekonomickém rozvoji té země, pokud ta populace je zasažena v nějaké větší míře. Zároveň 400 milionů lidí nemá přístup ke zdravotní péči a ve stejnou chvíli skončí 1,3 miliard tun jídla v koši celosvětově. Říká se, že je to 1/3 všech potravin, takže my tu na jedné straně máme lidi, kteří nemají co jíst, chodí spát hladoví a na druhé straně vyhazujeme neskutečné množství potravin, které někdy se říká, že odpovídá HDP Švýcarska. Takže pokud bychom někde chtěli šetřit, tak zrovna u těch potravin a u odpadu je to jedna z mála jako jednoduchých, relativně jednoduchých věcí. Zároveň tady mám ještě jiné zajímavé číslo, že výroba energie má na svědomí 73% emisí skleníkových plynů a k udržení 1,5 stupně oteplení, ke kterému jsme se vlastně zavázali jako mezinárodní společenství na pařížské konferenci v roce 2015, tak abychom dosáhli tohoto cíle, tak je třeba snížit emise o 45% do 9 let a na nulu do roku 2050. Pokud ještě bychom pokračovali dále v té diskuzi, jaké máme v současnosti ty problémy, určitě jste zaznamenali dopady, negativní dopady klimatické změny, teď už samozřejmě se nebavíme o tom, jestli je nebo není, případně jaký podíl na to má lidská činnost. V srpnu vyšla další zpráva IPCC, toho mezivládního panelu pro změnu klimatu, která říká, že už je, pokud chceme dosáhnout tohoto cíle, toho 1,5 stupně oteplení, tak už máme největší čas něco dělat, zhruba těch 9 let do roku 2020, pak už by v podstatě jsme byli na nějaké zhruba někde na propastí. Tady jsem vám chtěla ukázat velmi zajímavý a velmi používaný koncept planetárních mezí, se kterým přišel Johan Rockström se svým týmem ze Stockholmského centra odolnosti v roce 2009 a on představil planetární meze, podle kterých už jsme 3 dávno překročili. A je to ztráta biologické rozmanitosti, je to změna klimatu a je to cyklus dusíku, tedy jak zacházíme s naší především s půdou v rámci právě zemědělské produkce. Tento koncept je velice zajímavý, často přejímaný právě organizací OSN nebo jejími institucemi. Neznamená to, že pokud tam vidíte ten zelený prostor, že tam jsme jakoby, že tam je všechno v pořádku. Určitě vidíte, že změny ve využití půdy, zdroje sladké vody, zase zacházení ze zdroje sladké vody, okysličování oceánu je už. A to je, říkám, tohle starý koncept, už, nebo starý, tento obrázek už je starší z roku 2009, stále se používá, určitě bychom tam podle propočtu došli k těm mezím teďka už trošku dál. Co ještě jenom, abyste si uměli představit, já tím jakoby nechci strašit a my se snažíme cirkulární ekonomiku podávat v pozitivním světle, ale je potřeba říci, kde jsme, v jakém stavu je v současnosti planeta. Tady ještě jsem vám chtěla ukázat, jaké jsou předpovědi, většinou jsou to čísla OSN, kdy se říká, že třeba do roku 2030 budeme potřebovat o polovinu více potravin, abychom nasytili populaci, která samozřejmě roste. Dnes je nás 8 miliard, za těch 40 let nás bude v roku 2050 9 až 10 miliard podle odhadů. Zároveň budeme potřebovat o 45% více energie a o 30% více vody. Máme rostoucí gastronomické nároky, rostoucí spotřebitelské nároky. Zároveň ta rovnice je velmi nerovnoměrná, protože máme snižující se přírodní zdroje a pokud chceme zachovat nějaký životní standard, tak je potřeba právě šetrněji zacházet s těmi zdroji, které máme, ať už primárními, tedy těmi, které vytěžíme nebo dostaneme z přírody, přírodní zdroje, anebo těmi druhotními, které už nějakým způsobem jsou v oběhu. A o tom je právě ta cirkulární ekonomika. Já jsem tady třeba zmínila dřevo a písek. V současnosti určitě
Tak jste slyšeli o nedostatku surovin ve stavebnictví. Říká se, že písek nebude do 10 let vůbec, takže stavebnictví bude se muset velmi postavit k tomu, k otázce recyklace různých stavebních hmot a stavebních zdrojů. Zároveň například dřevo, další paradoxní situace, my jsme měli spoustu dřeva, protože jsme měli kůrovcovou kalamitu, ale bohužel jsme ho prodávali velmi levně pod cenou až řekněme do asijských zemí a v současnosti dřevo není a jeho nedostatek na českém trhu a samozřejmě zároveň ta cena obrovsky narostla. Tady vidíte ještě obrázek projektované změny v zemědělské produktivitě v roce 2080. A samozřejmě tam máme problematickou Afriku, to je problematická skoro vždycky, ale co je velmi zajímavé z pohledu toho zhoršení, případného zhoršení třeba mezinárodního obchodu, je určitě situace, pokud vidíte moji šipku, situace ve Spojených státech, které jako země je velký exportér, nebo Jižní Amerika, z Jižní Ameriky dovážíme soju, abychom mohli skrmovat vlastně naše zvířata. A pokud se bude samozřejmě snižovat produkce v těchto velkých exportérských zemích, tak to bude mít přímé dopady i na ty země třeba v Evropě, které vypadají, že s produktivitou mít nebudou problém, ale určitě budou mít problém s dovozy právě z těch zemí, kde bude například nedostatek určitých potravin. Mám hrozně ráda tenhle ten obrázek, protože pokud se bavíme o tom, a už jste asi zaznamenali i, že vlastně v souvislosti s klimatickou změnou a s negativními dopady se mluví o klimatické tísni a psychologové už řeší diagnózu tísně environmentální nebo klimatické, tak se vždycky musíme bavit o tom, teda, že tu změnu potřebujeme, musíme ji udělat. A když se zeptáme, kdo tu změnu chce, tak samozřejmě všichni. Kdo se chce změnit, tak tam už se pak nikdo nehlásí a pokud bychom se bavili o tom, kdo tu změnu povede, tak vám celé publikum zmizí, což je samozřejmě bráno s nadsázkou, ale já jsem tady chtěla ukázat a poukázat na to, apelovat na to, že udržitelný rozvoj sebou nese klíčovou změnu toho našeho chování a smýšlení a zároveň je tady klíčová role vzdělávání a osvěty, protože pokud naučíme tu nejmladší generaci nějakým základům a principům udržitelnosti, oni si to vezmou za své a nebudou v dospělosti přemýšlet o tom, jestli klimatická změna existuje nebo neexistuje, protože ten svět už bude mnohem dál. Co tedy dělat, abychom zachovali naše přírodní bohatství a ten ekonomický pokrok nebo nějakým způsobem současný vývoj, který se samozřejmě bude muset zásadně změnit, ale pokrok nezastavíme, to je přirozený chod každé společnosti. Máme tady určité mezinárodní cíle. Možná jste slyšeli o cílech udržitelného rozvoje. Oni původně byly rozvojové cíle tisíciletí, ty byly přijaty v roce 2000 pro méně rozvinuté země a v roce 2015 si OSN nebo státy OSN uvědomili, že není třeba rozvíjet jenom méně rozvinutý svět, ale v podstatě i ten rozvinutý, i ten bohatý, kam začala samozřejmě Česká republika patří. A bylo přijato 17 cílů, kde samozřejmě jsou takové cíle jako konec chudoby a konec hladu, což se spíše samozřejmě směřuje, řekněme, na ty chudší země. Ale pokud se podíváte na cíle od čísla 7 do čísla 15, 16, 17, tak to se týká především nebo ve velké míře i nás zemí v bohatém světě. A jsou to cíle typu dostupné a čisté energie, důstojná práce, průmysl a inovace, méně nerovností, udržitelná města a obce. Pak ta naše, co asi samozřejmě nejvíc spjato s naším tématem, je odpovědná výroba, spotřeba, jsou tam klimatická opatření, je tam život ve vodě, život na souši, mír, spravedlnost a splnění partnerských cílů. To jsou cíle, které vlastně má každý stát teď ve svém nejenom ve své zahraniční politice, ale měly by nějakým způsobem být reflektovány i v národních plánech, v národním plánu obnovy, například po pandemii. Samozřejmě jsou reflektovány i v zelené dohodě, kde je akční plán pro cirkulární ekonomiku a určitě víte, že Evropská unie má cíl do roku 2050 být nízkouhlíková, nízkoemisní a snižovat emise vlastně až na nulu.
To, co říká Institut cirkulární ekonomiky, a nejsme samozřejmě sami, říkají to vědci, říká to spousta lidí, že ta postpandemická situace, pokud ji tedy můžeme nazvat jako postpandemickou, případně pandemickou situaci, dnešní situace, že je ideální, že je potřeba brát jako možnost k nastavení udržitelnějšího systému. Pojďme investovat do takového systému, který bude mnohem odolnější a mnohem připravenější na případné další krize. Ať už to bude znova nějaký druh pandemie nebo klimatická krize, nikdy nevím, co může přijít, finanční krize a podobně. To je velmi politické téma, nebudeme se bavit o diskurzu současné politické, řekněme, nějaké elity, protože u nás v Česku je to hodně polarizované a v podstatě ten hlavní diskurs je takový, že zelený rozvoj nabourá náš rozvoj průmyslu a podobně. My si to nemyslíme, my si myslíme, že ten ekonomický růst může jít ruku v ruce s nějakou ochranou přírody a se zeleným rozvojem. Abychom se ještě vrátili k tomu konceptu těch planetárních mezí, tak jenom abyste věděli, že to opravdu není výkřik do tmy, tak britská ekonomka Kate Raworth přišla s teorií donut economy, což překládáme někdy jako ekonomika koblihy. A ona vlastně kombinuje nejen ty přírodní nějaké aspekty, ale přidává tam i aspekty sociální a ukazuje, že základ musí být sociální, ať už se bavíme o využívání jak přírodních zdrojů, ale že tam je i určitý zapojení tématu well-beingu, genderové rovnosti, sociální rovnosti a podobně. Pak, že máme nějaký rozvoj pro společnost, pro lidstvo a samozřejmě ten musí brát v ohled na ty ekologické nějaké meze, které máme. Zajímavé je, že třeba například město Amsterdam už se z tohoto konceptu udělalo vlastní strategii pro město a jakákoliv nová politika, která jde směrem ven z magistrátu, z jejich radnice, tak bude právě tenhle ten koncept v úvahu. Což si myslím, že je velice zajímavé, protože třeba pražský magistrát už relativně přemýšlí tímto směrem, byť ještě třeba ta realizace není úplně v praxi, ale trošku začíná přemýšlet tu správným směrem. Co je to tedy ta cirkulární ekonomika a proč si myslíme, že to je řešení na ty současné problémy? Pokud se kouknete dolů na ten obrázek, co je lineární ekonomika, to je ekonomika, jak funguje vlastně v současnosti, tak nejdřív máme nějaké suroviny, pak použijeme na výrobu nějakého produktu nebo materiálu, distribuujeme spotřebiteli, ten spotřebuje a většinou skončí jako odpad. V cirkulární ekonomice se je třeba zaměřovat a přemýšlet trošku jinak. Tam se přemýšlí právě o tom, abychom primárně chránili ty zdroje, které zatím ještě jsou v přírodě, ty přírodní primární zdroje, a abychom využívali ty zdroje, které máme v podobě odpadu. To, co většina lidí nazývá odpad, je třeba chápat odpad jako zdroj, což je jeden z hlavních principů té cirkulární ekonomiky. Vám představím ještě dál. Ale když se podíváte na to kolečko, protože cirkulární, tedy oběhové hospodářství, znamená, že nejdřív máme nějaké suroviny, pak nám tam přibude část toho designu, že už vlastně při té výrobě musíme přemýšlet o tom, jak ten výrobek skončí. Pokud se jedná, nevím, řekněme třeba o stůl, tak ve chvíli, kdy už nebude potřeba, jakým způsobem by se dal využít ty materiály, řekněme po 5 letech, třeba když by to byl dětský stůl, bude malý a podobně, tak se už vlastně přemýšlí o tom, jakým způsobem by se třeba dal redukovat, upcyklovat a podobně. A pak tam máme výrobu, distribuci, spotřebu, to máme samozřejmě stejné, pak je tam sběr. Možná tady by ten sběr mohl být také, ale protože například v České republice vám také ukážu, že ten sběr sice dobře třídíme, ale nerecyklujeme, což je jako jeden z klíčových problémů, když chceme to kolečko uzavřít. Takže pokud bychom správně sbírali a správně recyklovali, samozřejmě nám nějaký zbytkový odpad zůstane, ale většina toho odpadu bude využít a většina toho odpadu se stane právě surovinami pro nové budoucí produkty. To je asi v kostce, jak funguje cirkulární ekonomika. Pokud bychom to nakreslili ještě jakoby v jiném obrázku, tak cirkulární ekonomika je přístupu 3R, reduce, reuse, recycle, co tady je redukuj. Redukuj znamená prevence vzniku odpadu. Pojďme přemýšlet nad tím, jak odpad vůbec nevytvářet. Takové to kliše, nejlepší odpad je ten, který vůbec nevznikne a ono to jde aplikovat na cokoliv chceme, ale
ta podstata toho je samozřejmě správná. Pokud už nějaký materiál, odpad, řekněme, máme, snažíme se ho znovu využít nebo recyklovat. Ono, kdybychom pouze recyklovali, tak samozřejmě většina materiálu nejde recyklovat do nekonečna, jako sklo, papír zrecyklujete třikrát a pak už samozřejmě ty jeho vlastnosti nebudou tak kvalitní, aby mohl být znova zrecyklovan. U plastu záleží, jaký je to druh, ale v podstatě s každou recyklací se ten materiál jakoby zhoršuje. Takže recyklační ekonomika nebo recyklační hospodářství také není úplně ten systém, který bychom potřebovali nastavit. A samozřejmě tady trošku jim chybí ten cirkulární nebo ten odpad, který budeme vždycky mít nějaký odpad, prostě tak je. Ale jenom jsem vám chtěla ukázat vlastně i takovýhle obrázek, který ukazuje vlastně ten kontrast mezi lineární a cirkulární ekonomikou. Máme určitou hierarchii nakládání s odpady, která je zakotvena i v našem legislativním řádu. Samozřejmě první je ta prevence vzniku odpadů, musíme předcházet tvorbě odpadů, ideálně žádný odpad je nejlepší samozřejmě situace. Pokud už nějaký odpad máme, nebo nějak máme něco, co už pro nás je odpad, musíme přemýšlet nad tím, nebo měli bychom přemýšlet nad tím, zda tento produkt nebo tento materiál nemůže využít někdo jiný. Například tady můžete vidět repasy nábytku a podobně. Máte něco, co už nepotřebujete, ideálně, když budete mít reuse centrum ve městě, dáte to do reuse centra a někdo ten produkt použije po vás, protože se mu bude zrovna hodit. Až na třetím místě je tedy recyklace, využívání a znovu využívání materiálu, protože samozřejmě recyklace je drahá, je náročná na energii, na vodu. Takže pokud se budeme bavit o tom, že recyklace, tak ano, ale je to až na třetím místě. Když už máme něco, co opravdu nemůžeme ani zrecyklovat, tak lepší varianta, než zaskládkovat, je samozřejmě vyrobit z toho alespoň nějakou energii. Tady máme tady energetické účely a na posledním místě skládkování. Ta spalovna samozřejmě tady patří do toho čtvrtého políčka. Tady ten obrázek trošku špatně nakreslený. Skládkování úplně nejhorší varianta. Na skládkách dochází k požárům, dochází tam k uvolňování metanu, protože skládkujeme bioodpad. Takže my skládkujeme vlastně něco, co by mohl být zdroj, ale my to skládkujeme. A ještě zároveň vypouštíme skleníkový plyn, metan, který je až, říká se, až 30x silnější skleníkový plyn, než je CO2, tedy oxid uhličitý. Ale já se ještě pak vrátím k situaci u nás, myslím, že je to hned další slide. Tady jsem vám chtěla ukázat 7 klíčových prvků cirkulární ekonomiky. Já už jsem bavila o tom, že odpad musíme chápat jako zdroj. Samozřejmě budeme mít nějaký nebezpečný odpad, říkám, nějaké procento určitě zdroj nebude, ale většina odpadu se dá nějakým způsobem využít znovu. Co je ještě klíčové určitě, je změna business modelu. Přemýšlíme tedy o tom, jak jsem se bavila na začátku, o tom designu. Pojďme vymýšlet taková řešení, abychom nemuseli hned po 2-3 letech ty produkty vyhazovat. To je samozřejmě tedy spojeno s tím ekologickým designem. Je to spojeno s prodloužením životního cyklu výrobku. Už v Evropě vlastně připravují legislativu na to, aby v nových produktech nebyla taková ta kazítka, kdy výrobce ví, že vám dá 2letou záruku a přesně za 2 až za 3 roky ten výrobek skončí, protože se někde něco záměrně pokazí. Je to, dalším principem je zapojování obnovitelných zdrojů. Pojďme se více soustředit na zdroje, jako je vítr, slunce nebo voda. Zároveň je tam klíčová spolupráce, ať už řekněme, na jakémkoliv poli si vybereme, ať už vzdělání, spolupráce mezi neziskovými organizacemi. My vždycky říkáme, že my nemáme nějaké specifické know-how, které chceme sdílet jenom za peníze a nikdo nám ho nesmí ukrást. My říkáme, my chceme sdílet naše know-how, aby se rozšířilo dál. Ale samozřejmě je to i spolupráce hlavně v tom biznisu mezi dodavateli, odběrateli, hledání společných řešení. Je to zároveň využívání digitálních technologií. A co nám tady vlastně asi chybí, co přidáváme my jako v Institutu cirkulární ekonomiky, je ještě klíčový prvek ochrana biodiverzity, protože samozřejmě to všechno děláme proto, abychom chránili životní prostředí. Tak, tady už ta
slibovaná situace v České republice, jak si stojíme my. Naším největším problémem je skládkování. U nás v České republice se skládkuje zhruba 46 až 50% směsného komunálního odpadu, tedy toho odpadu, který je v černých popelnicích. Na rozdíl například od Německa, kde mají 8x větší počet obyvatel, nebo Rakouska, kde skládkují tedy 1, respektive 3% odpadu. My i z našich fyzických analýz, které děláme od toho roku 2015, máme taková čísla, že většinou v černých popelnicích skončí necelých 35% bioodpadu. Bude tam určitě nějaký plast, nějaký papír. Směsný komunální odpad tvoří těch 28%. Takže už jenom bychom mohli šetřit na tom, že bychom správně třídili. Na druhé straně nemáme zatím třídění na textil, které bude povinné od roku 2025. Nemáme vůbec třídění na dřevo, takže tady máme velké mezery. Odsunuli jsme skládkování, nebo sněmovna odsunula zákaz skládkování recyklovatelných materiálů. O 6 let mohli jsme přestat skládkovat recyklovatelný materiál v roce 2024, posunulo se to až rovno na rok 2030. Bohužel tady ty tendence, když to vezmeme ze zhora, tak ten rozvoj cirkulární ekonomiky úplně tomu nenahrává. Vlastně o tom metanu už jsem mluvila, chtěla jsem říct i, že v roce 2018 tvořilo nelegálně až 530 skládek, samozřejmě stojí to peníze daňové poplatníky, protože většinou není viník a podobně. A hoření skládek, vůbec skládky sebou přinášejí obrovské negativní environmentální dopady. Koukám na hodiny, budu muset maličko zrychlit. Jenom jsem chtěla ukázat, zase je to trošku kliše, takové to mysli globálně, jedné lokálně, ale ono je potřeba začít od sebe. Samozřejmě ideálně, pokud přijde takový ten přístup se zhora, top down, bude to v pořádku, ale my si myslíme, že je potřeba, aby také začal každý u sebe jako spotřebitel a taková ta síla ze spoda, jako bottom up approach, tady v té otázce tak je klíčový. Zase nějaká další čísla, pokud bychom chtěli snížit emise o 40%, můžeme být energeticky efektivnější. Další zajímavé číslo je, že pouze 3% vodních zdrojů je sladká voda, že pitná voda. Zase tady je otázka toho, jak využíváme šedé vody, jak využíváme dešťové vody. To je jedno z klíčových témat vlastně v Česku, když jsme měli rok 2018-19 nejsuší, patřilo mezi nejsuší roky. Takže to jsou všechno témata, která do toho patří. Samozřejmě to není jenom o přírodopisu, je to o ekonomii, je to o společenských vědách. Cirkulární ekonomika je hodně takové nadstavbové téma. Ještě zase další číslo, ono, já třeba čísla osobně nemám moc ráda, ale myslím, že tady to jako velmi dobře ukazuje, kde si tedy stojíme. Existuje něco, co se jmenuje Circular Material Use, tedy podíl zpětně navrácených surovin do toho hospodářství. A v průměru v Evropské unii je to 11,7%, tedy to, co jakoby zrecyklujeme a vrátíme zpátky. V Česku je to pouze 8%, v Nizozemsku jim funguje 29%. Částečně je to také díky veřejnému zadávání. Takže kde je vůle, samozřejmě tam to půjde. Velkým samozřejmě tématem cirkulární ekonomiky je udržitelnost. Tady jsou různé koncepty, pokud by vás to zajímalo, na akademické půdě jsou takové velmi vědecké debaty o tom, jak moc a jakým způsobem lze stavět ty různé aspekty udržitelnosti vedle sebe nebo pod sebe, nad sebe, uvíte. V té cirkulární ekonomice si myslím, že to nejvíc vypovídá ten domeček, vlastně tady ten spodní obrázek, že udržitelnost stojí na třech pilířích, a to jsou sociální, environmentální a ekonomický pilíř, který musí jít vlastně, všechny ty pilíře musí jít ruku v ruce, nesmí být jeden silnější než druhý, protože pak by se nám ta střecha zbořila. Když se podíváme na ten ekonomický pilíř, bavíme se tam o efektivnějším využívání zdrojů, protože pak bude docházet k menšímu kolísání cen na globálních trzích. Evropská unie je závislá na dovozu drahých kovů, já jsem tam
dávala příklad elektroniky. Tady celkem jednoduše se dá nastavit to, co funguje v Německu, že kdokoliv si bude kupovat nový telefon, tak zaplatí zálohu, tam je ta záloha 25 euro. A samozřejmě návratnost těch telefonů je skoro 100%, málo kdo si nechává takhle telefony po šuplících, přitom obsahují velké množství drahých kovů, které je potřeba dovážet od Putinu. Ekonomický pilíř tam zároveň zahrnuje nové obchodní příležitosti, inovativní a efektivnější způsoby výroby. Česká republika se všude chlubí, jak chce být špička technologického rozvoje, tak ano, pojďme na to, pojďme rozvíjet cirkulární ekonomiku nadále, dále. Pojďme přemýšlet inovativněji, pojďme přemýšlet, jak věci dělat jinak. Pokud se bavíme o nových pracovních místech, které přinese například recyklace a opravy, někde bylo vypočítáno, samozřejmě ta praxe nám si myslím, že ukáže až spíš v následujících letech, až se opravdu ta ekonomika nastartuje v tom cirkulárnějším způsobu, tak se hovoří o poměru 1:20, že jeden skládkař ku 20 novým pracovním místům. Když vezmeme environmentální pilíře udržitelnosti, tak samozřejmě tam jsou věci, tam myslím, že je zcela všechno jasné. Uspoříme energie, uspoříme přírodní zdroje, zmírníme nějakým způsobem negativní dopady změny klimatu, především v souvislosti s produkcí potravin. O tom se budeme bavit, jakým způsobem pěstujeme potraviny. Je to ochrana diverzity, je to snižování znečištění ovzduší, vody, půdy. Velké téma je plastové znečištění. A je to samozřejmě i větší důraz na ochranu životního prostředí, protože ta debata opravdu o tom, jako, co je na prvním místě, je naprosto plytká. Musíme se bavit o tom, jak to všechno vyrovnat. A trošku někdy méně prosazovaný nebo takový jako Benjamínek mi přijde, je pilíř udržitelnosti, je to sociální pilíř, který se zaměřuje na kvalitu života. Je to nejen o nových pracovních místech a sociálním začleňování, nějaké soudržnosti, ale je to o tom, že ekonomický růst sebou automaticky nezvyšuje kvalitu života, že HDP není ideální indikátor, samozřejmě také už celkem dlouhá debata. Bavíme se o tom právě, že cokoliv budeme kupovat, může mít nějakou certifikaci. Pojďme být zodpovědnější a například při výběru potravin se zaměřovat na fair trade výrobky nebo bio výrobky a podobně. Neříkáme, že certifikace je pása, někdy to samozřejmě nefunguje, má to své i negativní dopady, například na fair trade výrobky nedosáhnou ty zcela nejvíc chudí producenti, ale pořád tam máme ten aspekt, že alespoň ten výrobce, který nebo ten producent dostal alespoň férovější cenu a podobně. Je tam i debata o well-beingu, tedy kvalitě života. Probírají se tam témata, kromě samozřejmě energetiky a těch zelených věcí, jako je zdraví, jako je starost o děti, jako je odstraňování nerovností, to vzdělání. V podstatě je to o tom, že pokud budou mít ženy možnost zůstávat na mateřské dovolené a zároveň nebo s dětmi doma a zároveň mít zkrácený úvazek. Posiluje to samozřejmě jejich potenciál, ale i jejich schopnost nějakým způsobem být i spokojenější, to sama znám. Musím říct, že jsem začala studovat doktorát právě při mateřské, takže říkám si, že to jsou všechno témata, která například v Česku úplně bych řekla, že zohledňovaná nejsou, nebo místa ve školce a podobně. Když se tedy budeme bavit o udržitelné spotřebě, máme tam nové formy spotřeby, to třeba sdílení. Nemusíme všechno vlastnit, můžeme si věci půjčovat nebo je s někým sdílet, což určitě už víte, že máme sdílení různých. Můžete sdílet koloběžky, můžete sdílet kola, můžete si půjčovat, případně jsou různé car sharingy a podobně. To předcházení vzniku odpadu sebou nese velmi moderní teďka termín upcyklace, že tedy máme nějaký materiál a zvýšíme jeho hodnotu. Například, když budeme mít staré džíny, ušijeme z nich baťoch a samozřejmě dali jsme tomu vyšší hodnotu. Vznikají reuse centra, to si myslím, že po Čechách už je celkem zajímavý trend, že už se dají najít na různých místech. Dochází k různým swapům, což především v modě, protože móda, ta fast fashion, má také obrovské negativní dopady a všichni musíme jíst a všichni se musíme nějakým způsobem oblíkat. Takže to jsou vlastně dvě velmi klíčová témata pro nás jako jednotlivce.
Samozřejmě je tam ta otázka snižování potravinového odpadu, který opravdu není to, že by to vznikalo v obchodech a restauracích, ale vzniká to opravdu nejvíc na té úrovni domácností. Je potřeba přemýšlet, jak nakupujeme, co spotřebujeme, trošku více plánovat. Samozřejmě ten proces je trošku složitější, ale výsledek pak velmi pozitivní. Můžeme brát ohled na environmentální stopu, energetickou náročnost spotřebičů na životnost, na omezení výrobku na jedno použití. Od července tohoto roku měla už fungovat, vlastně měla vejít v platnost směrnice o zákazu některých jednorázových plastů. O tom byly zase debaty, jestli budeme používat brčka a podobně. U nás zase jsme trošku opoždění a tento zákon máme teprve ve sněmovně. Budou volby, Bůh ví, kdy se to zase dostane zpátky na pořadu dne. Ale proto je to zase na nás. My si můžeme rozmyslet sami, že výrobky na jedno použití vůbec používat nebudeme. Mluví se o produktu jako služba, že i do škol, do kanceláří nemusíme nakupovat všechno, můžeme mít pronajaté, ať už kávovary, tiskárny, například na letišti v Holandsku už funguje pronájem i světla, že vlastně mají servis a světlo všechno od Philipsu a vlastně nemusí dělat vůbec nic. Takže už existuje i to, že vám někdo dodá něco a bude to jako služba a nebudete si muset to koupit. Samozřejmě důraz je na minimalismus, někdy méně je více, pojďte mít méně oblečení, ale více kvalitního oblečení, když se koupíte v nějaké fair tradeové z biobavlny, bude to určitě lepší než tři trička, které si koupíte v Primarku za 30 korun a vydrží vám 2 dny. Velmi zajímavá je tady iniciativa Zero Landfill Commitment, se kterou přišlo digitální odpadiště Circle, a to je závazek neskladovat vlastní odpady. Je to tedy pro firmy, ale myslím si, že to je jako velmi zajímavá iniciativa, které se může přidat vlastně jakákoliv firma, která říká, naše produkty na skládce neskončí a my zajistíme například třeba zpětný sběr a podobně. Určitě, co je velkým problémem ještě v České republice, je nízká poptávka po recyklátech produktech, protože máme pocit, že to, co je recyklované, není tak kvalitní, ale samozřejmě mělo by to vždycky odpovídat všem standardům. Tady asi největší debaty jsou okolo kvality recyklovaných plastů, ale například ve stavebnictví už existuje rebeton, recyklovaný beton, který opravdu musí odpovídat všem standardům a není důvod ho nepoužívat. Velké téma, které se my snažíme prosadit nebo prosazovat do veřejného nějakého prostoru, jsou cirkulární veřejné zakázky nebo odpovědné zadávání. Zase můžeme to směřovat i na školu. Každá škola nakupuje potraviny, IT věci, všechno, jakákoliv zakázka nebo jakýkoliv nákup může být nebo měl by být odpovědný jak sociálně, tak environmentálně. A teď už se dostáváme k tématu potravin. Proč je to téma klíčové? Jednak je to téma, kterému já se věnuju dlouhodobě, potravinové bezpečnosti, a taky zároveň se týká každého z nás, protože každý musí jíst každý den. A je pravda, že jen málo věcí je úzce spojeno s lidskou existencí a kulturou, jako je jídlo. Tady je zase nějaké zajímavé číslo. Já si myslím, že ty čísla jsou občas takové, jako přesně si člověk aspoň něco z toho zapamatuje. Globální potravinový průmysl je největším sektorem a zaměstnává 1 miliardu lidí a tvoří 10% světového HDP. Tady se zase vracíme k té chudobě, protože 80% lidí chudých a hladových na světě je spojeno s produkcí potravin. Jsou to zemědělci, jsou to lidé žijící v lesích, lidé pracující v zemědělském sektoru, kteří nemají vlastní půdu a podobně. No a klíčový problém, o tom už jsem se zmiňovala, že máme snižující se přírodní zdroje, ale obrovskou rostoucí poptávku, samozřejmě v tomto případě i po potravinách. Jenom tak pro ilustraci, člověk v bohatém světě nebo v Evropě a v Americe sní v průměru 90 kg masa za rok. V Číně to bývalo 40 kg a asi před 20 lety a najednou už je to 80 kg. Takže ono opravdu, pokud vezmeme ty čísla, tak ty jsou obrovská, jak roste poptávka po jídle, po mase, po potravinách s nějakou vyšší hodnotou. Zároveň výroba potravin ale patří mezi odvětví s největším množstvím vypouštěných emisí CO2. Pokud bychom brali zemědělství jako takové, tak je mu přisuzováno 14% světových emisí,
ale když započítáváme nepřímé následky, jako je odlesňování, samozřejmě to už jsou nevratné, většinou nevratné trendy, tak pak ty emise stoupají až ke 30%. Proto se tady bavíme i o těch potravinách a proto říkáme, je potřeba začít přemýšlet mnohem udržitelněji právě v souvislosti s produkcí potravin. Když bychom se bavili o té zodpovědné spotřebě potravin, tak co my můžeme dělat jinak? My jako spotřebitelé, my jako škola obecně. Tak jednak je to snižování potravinového odpadu, opravdu přemýšlet o tom, více plánovat, protože je, řekněme, že až, jak to říct, nemůžeme žít s tím, že třetinu jídla vyhodíme. Zároveň, když nám na světě hladoví 690 milionů lidí. Kromě toho snižování potravinového odpadu je to i prevence vzniku odpadu. Pojďme přemýšlet o tom, kde se dá například nakupovat bezobalově, nebo kde můžeme nakupovat od lokálních farmářů. V České republice je velmi rozvinutý už ten systém KPZ, komunitou podporovaného zemědělství, a určitě jsou na to mapy a určitě v podstatě v každém městě si můžete najít svého farmáře, který bydlí v nějakém dosahu třeba 50 kilometrů a funguje to tak, že jednou třeba za týden nebo za 14 dní, řekněme od jara do podzimu, vlastně zásobuje ty své KPZ-káře ovocem a zeleninou. Zároveň oni platí dopředu, takže s ním sdílí takové to riziko toho, že třeba produkce bude nižší v důsledku sucha a podobně. Nebo bedínky, biobedínky, dá se objednat i online. Samozřejmě pojďme klást důraz na lokální a sezónní potraviny, protože pokud si budeme kupovat jahody v zimě, tak samozřejmě víme, že jsou sice ze Španělska, ale pracují tam většinou marocké ženy, které nemají povolení k pobytu, dostávají minimální mzdu, jsou nějakým způsobem zneužívány a podobně. Máme tady ty certifikované potraviny, bio, fair trade. Samozřejmě je to na každém z nás. Někdy ten výběr je opravdu o tom člověku, protože já často říkám, že třeba kupuji biomléko v Albertově a to pochází ze Slovenska, ale musí sem přece jenom Slovensko už není úplně za rohem. A nebo jestli není lepší koupit mléko od Madety. Byť asi nebude z jižních Čech, ale většinou z Německa, protože oni se tam, Madeta se s Němcemi většinou to mlíko prohazuje. Ale zase je to jakoby volba každého z nás, je to toto, co tady o čem mluvím, tak je to spíš takový jakoby návod, jak je možné to dělat a jaké jsou cesty. Samozřejmě neříkám, že to takhle všichni musí jít po tomto seznamu, jenom je to prostě ta cesta, kterou my vidíme, jakoby, která ukazuje ty principy cirkularity i v tom sektoru potravinové bezpečnosti nebo spotřeby potravin. Zároveň se to týká i odlehčení jídelníčku, tady řekněme ta problematická produkce masa, protože samozřejmě pokud pěstujeme plodiny, které pak skrmují naše zvířata, tak to přímo konkuruje s produkcí plodin jako takových. Zvyšuje se poptávka po mase a říká se, že i jeden den v týdnu by velmi, pokud by všichni nejedli jeden den v týdnu maso, že by to se velmi projevilo i vlastně jakoby na dopadech, na environmentálních dopadech. Zase to je otázka každého jednotlivce. Říká se, že to i po zdravotní stránce je mnohem zdravější nějaký den maso vynechat. Ale bude určitě i mezi vámi budou lidé, kteří bez masa nedají ani ráno a možná jsou mezi vámi i vegetariáni. Další, co se hodně řešilo, a to pár let zpátky, teď už ta debata okolo toho trochu utichla, byl obsah palmového oleje. Ale pokud byste toto sledovali, tak třeba jste zjistili, že už spousta firm od toho opravdu odchází. A protože si jednak se ukazovalo, že palmový olej je nejhorší ze všech olejů, co můžeme používat, a zároveň v Malajzii a v Indonésii už se vykáceli polovinu pralesů a to tempo kácení pralesů a dopadů na lokální biodiverzitu je obrovské a velmi negativní. Takže tak to vypadá zhruba zodpovědná spotřeba potravin, byť samozřejmě jsme země, která spoustu potravin dováží, ale myslím si, že pokud bude ten tlak ze spoda od spotřebitelů, kteří budou chtít kvalitní a lokální potraviny, sezónní potraviny, tak jsme schopní nějakým způsobem něco změnit. Pokud byste
se tomuto tématu věnovali ve škole se svými studenty. Myslím si, že velmi zajímavé je ukazovat jim třeba vodní stopu, protože uhlíková stopa je také zajímavá, nicméně u těch potravin je skoro nemožné spočítat uhlíkovou stopu, pokud nebudeme přesně vědět, že jíme české jabko od své specifické oblasti. Oni většinou potraviny opravdu cestují přes kus světa, co se velmi ukazuje, velmi často říká ten příklad, že v Británii uloví rybu, odvezou ji někam do Asie, tam se zabalí a vrací se zpátky do supermarketu. Říkám s tou uhlíkovou stopou a u potravinami tam ty propočty v podstatě jsou skoro nemožné, nicméně vodní stopa, tam ty propočty jsou celkem jasné. Samozřejmě tady to je jenom vodní stopa té produkce. Tam se nebavíme o té cestě, pokud to někde cestuje po Evropě a podobně. Že v jednom jabku máte 7 spláchnutí, jeden hamburger obsahuje 2,5 tisíce litrů vody, že kilo hovězího obsahuje 15 tisíc litrů vody a podobně. To jsou určitě témata, která si myslím, že by i děti mohly nějakým způsobem reflektovat. A ukazujeme právě na tom, že pokud vyhodí steak nebo koupíme maso, které se nám zkazí, tak nejenom, že nešetříme našimi finančními zdroji, ale velmi plýtváme i těmi vodou a půdou, protože aby jsme vypěstovali potraviny, zároveň nakrmili zvíře, udělali steak, tak na to bychom, ten ekvivalent vyhozeného steaku je 27 kilo brambor, což nevím, kolik kdo jí brambor, ale řekla bych, že to bude určitě zásoba na celou zimu. A o tom cestování potravin a že to je nedohledatelné, jsem vám už říkala. Já nevím, třeba jestli máte rádi oříšky, to je taky velmi zajímavé. Různý dělat si atlas potravin, já to tam mám jako aktivitu pro studenty, protože pokud byste třeba opravdu měli rádi oříšky, tak se podívejte, odkud jsou mandle, ty jsou z 90% třeba z Kalifornie, takže opravdu k nám cestují přes půlku světa. Pokud máte rádi kešu, tak ty se zase pěstují buď v Asii nebo v Indii, a nebo někde v Africe, ale 80% všeho se zase vozí do jednoho indického státu, do Kerali, kde asi to je velmi dlouhý proces loupání, pražení, sušení a podobně, trvá 30 dní a teprve tam odsud se pak zase rozváží, balí a rozváží do celého světa. Takže opravdu i jeden hloupý oříšek cestuje sem a tam a nacestuje toho mnohem víc než běžný člověk za celý svůj život. Zase tady ještě obrázek virtuální vody. Vy budete mít tu prezentaci k dispozici, takže se pak na to budete moci podívat. To si myslím, že, jak jsem říkala, pro ty studenty, že může být zajímavá aktivita podívat se například na tu férovou cenu, kolik dostávají opravdu producenti. Že pokud porovnáte běžný banán a fair trade banán, tak tady vidíte, oni to je zdroj na zemi, to je nezisková organizace, která řeší také, máte tam i ve zdrojích, řeší hodně jak spotřebu potravin, tak například textilu a podobně. Ale když bychom vzali, tedy že zaplatíme za jeden banán 5 korun, obyčejný banán, tak ten pracovník na pláži za to dostane 1,36% té ceny. Když to, pokud bychom zaplatili 5 korun za fairtradeový banán, který samozřejmě bude menší, protože ta cena je větší, ale tady to přepočítávali, jakože hypoteticky, tak tady už je to 8%. Takže vidíte, oproti jednomu 1,36 a 8% už je velký rozdíl. Tady vlastně ukazujeme na to, jak jenom taková drobnost, jakože si koupíte certifikovaný banán, jaký může mít dopad pro toho pracovníka na plantáži. I vlastně pro toho vlastníka, který i vlastník plantáže za to dostane trochu víc peněz. Když se podíváme na znovu na ten nespravedlivý obchod, tak tady máte zase čokoládu a tady ty čísla jsou podobná. Ten farmář, který vypěstuje kakao, dostane 6% ceny, kterou my ve finále zaplatíme a 70% dostane ta firma, která tu čokoládu vyrobila. Abychom ještě stihli ty potraviny na škole, například jídelny, já jsem tady vypsala cirkulární desatero, se kterými my jsme nepracovali úplně v jídelnách jako institut. Momentálně pracujeme s jednou, nebo přes naší sesterskou organizaci CIRA spolupracujeme s jednou jídelnou,
Nicméně cirkulární desatero jídelen a gastro podniků samozřejmě je stejné. A patří mezi to určitě neplýtvat jídlem, vařit bez zbytku, nakupovat bez obalů, případně nakupovat v co největším množství. Samozřejmě je rozdíl, pokud budete kupovat kilo rýže a desetikilovou rýži, ten od toho odpadu, hlavně materiálu, odbalového materiálu bude méně. Je tam samozřejmě důraz na třídění odpadu a třídění gastro- a bioodpadu. U nás už se trošku rozjíždí třídění bioodpadu, ale jak jsem říkala, ještě tam máme velké mezery a přitom bioodpad tvoří 35% veškerého odpadu. Zaskládkujeme ho, tvoří metan, místo toho, abychom ho využili v kompostárnách, vytvořili kompost a vrátili jako organické hnojivo zpět do půdy, abychom nemuseli používat různé chemické varianty. Takže tady je klíčové jak toto třídění, tak i kompostování. Každá škola může mít svůj kompost. Je třeba vyhýbat se jednorázovému nádobí, tak to si myslím, že je relativně realizovatelné i ve školách. Samozřejmě vždycky to bude nejjednodušší použít plastové talíře, jestli to někdy u nás konečně vstoupí platnost a bude to zakázáno. Ale zase ten dopad, když budeme používat opravdu čistě keramické nádoby, protože, jak se ukazuje, tak varianty na to nejsou. Jakákoliv reklama typu, že tamhle máte biologicky rozložitelný kalíšek, tak je v podstatě klamavá a je to greenwashing, protože se ukazuje, že jednak my v Česku to neumíme třídit a neumíme to ani recyklovat a ve finále, pokud bychom to dali do kompostárny, do kompostu, který má specifické vlastnosti, musí mít 70 stupňů a podobně, rozhodně biodegradabilní kalíšek nemůžete hodit do svého kompostu, tak stejně vznikají mikroplasty. Velká problematika současnosti nemáme, a taky jedno z klíčových sdělení, my nemáme alternativy na jednorázový plast nebo jednorázové nádobí. Jedinou alternativou je nádobí, které používáme opakovaně. Dá se používat vybavení z druhé ruky, to je třeba velké téma cirkulárního nábytku, kdy se samozřejmě dají upcyklovat různé staré židle a podobně, repasovat, ale dá se samozřejmě kupovat i vybavení z druhé ruky a nemusí být čistě všechno úplně stejné a konformní, může být každá židle jiná, ve finále to možná bude vypadat i lépe. Je třeba šetřit vodou, je třeba šetřit energiemi, to asi bude vědět každý, ale zároveň třeba ekologický úklid je také velkým tématem, protože pokud budete uklízet šetrně ekologickými prostředky, tak pak se právě dá mluvit o využívání té šedé vody. Protože pokud budeme používat prostředky, které jsou nešetrné, tak využití šedé vody například na splachování bude horší. Ještě, co jsem tak dávala dohromady, možné aktivity, pokud byste se dali toto téma a chtěli ho se svými studenty řešit, říkám, na jakémkoliv předmětu v podstatě, protože tam se dá mluvit jako ve společenských vědách, tak v přírodopise, v zeměpise, myslím si, že je úplně ideální. Je návštěva různých, ať už farem nebo potravinových bank, naplánovat si nějaké cíle cirkulární jídelny, aby studenti a děti viděli, co všechno to obnáší. Například, když jsem se bavila, my v této souvislosti spolupracujeme hodně s organizací Recyklohraní a oni říkali, že jednou do jídelny dali vlastně velký pytel na nesmězené pečivo a že děti byly velmi překvapení, kolik za týden tam bylo, jak velké množství pečiva tam bylo. A že třeba zase nemusíme ho vyhazovat, ale můžeme ho donést do nejbližší farmy nebo do nějakého ekologického centra a podobně. Velmi zajímavou aktivitou si myslím, že by byl právě ten atlas dovozu. Já sama jsem to jednou dělala pro Člověka v tísni, hledala jsem to na internetu, ale už ho stáhli. Zadat studentům, že některý studenti můžou, jednak si vyberou nějakou exotickou plodinu, ať je to zelenina nebo ovoce, a část studentů se může věnovat environmentálním dopadům, že nevím, jak moc se využívají pesticidy při produkci banánů, že to je jedno z nejvíc pesticidových ovocí na světě a podobně. Jaké jsou ekonomické dopady? Zase můžeme se bavit o tom palmovém oleji, protože Malajzie a Indonésie zase budou křičet, ale to je náš biznis a my na tom stavíme, máme to 50% vývozu a podobně.
nebo se můžeme bavit o těch sociálních dopadech, o tom, jak moc jsou zaplaceni farmáři a podobně. Takže si myslím, že pokud studenti začnou a děti začnou přemýšlet o tom, že tady máme banán, ale odkud jsem přiletěl, těch aktivit okolo toho si umím představit velmi mnoho. Zároveň, co určitě spadá do cirkulární jídelny, je příprava sezónních jídelníčků. Na podzim budeme mít dýně a na jaře zase budeme mít řetkvičky a podobně. Ten problém je, že u nás přes zimu nic moc není, ale zase můžeme pak jíst kompoty a podobně. Vysvětlovat to dětem, proč to tak je, jak to kdy se bývalo. Máme na to, co děje pis. Určitě se dá dělat výstava vodní stopy, nějaké dlouhodobé projekty. Myslím si, že pokud byste chtěli dělat nějaký projekt cirkulární jídelny u vás ve škole, tak je potřeba, aby to nebyla jednorázová akce, ale aby to studenti nějak vzali za své. A ten program nebo projekt byl nějakým způsobem trošku dlouhodobější. Už končím, máme tady tu klíčovou nutnou změnu myšlení a prevence vzniku odpadů, jak vidíte, v podstatě ze všeho se dá vyrobit něco jiného. A jenom je potřeba začít u nás samých. Tady vám dávám zdroje, je tam velmi zajímavá metodika na odpovědnou spotřebu, kterou zpracovávalo Centrum otázek pro životní prostředí. Jsou tam samozřejmě odkazy na ty informace, které jste měli v této prezentaci, jsou tam odkazy na různé články, případně na video velmi zajímavé právě o potravinovém odpadu. Tak děkuji za pozornost, mějte se hezky a přeji další inspirativní webináře.